dohromady 180 mi to vyšlo. Když to koupíš všechny. Jo, pokud ta kalkulačka počítala dobře. Jo, pokud ty počítala dobře. Asi tak, no, takhle, ještě zase to koncentrovala, až mi to vyšlo. Zlobiči. Jo, on říká, že má je zlobiči. Já jsem zlobič. Co? Co jsi mi rozuměl? A co to vůbec je? No vyhledat ho! Nahoře! Vážně? Zombíci. Jak první části jsou zombíci. Je. Já máš co? Aha. Jsi přihlášenej? Ukaž to zblízka. Ukaž to zblízka.
tady je zombík. Přichází další účastník. Ježiš, ne. Kde jste byl? Kde jste byl? Zombík. Zombíček do konce. A já nebo zvaškáš, až se uzdravím. A už ne. Takže nebo zvaškáš v posteli. Tak říkáte a stejně bude v posteli.